Jsme spokojení s losem, máme těžký los, nemohli jsme si moc vybírat. Bylo tam možná jedno jednodušší mužstvo, jinak jsme celkově spokojení. Jsme spokojení s tím, že přilákáme zase diváky na stadion. Já pevně věřím, že už bude úplně plnej. A záleží jenom na nás, jestli postoupíme. Tak na mě to není, bude to o hráčích, ale co se týče mě, tak já jsem si samozřejmě Anderlecht přál, když se zúžil ten okruh těch mužstev, který jsme mohli dostat, a jsem rád, že jsme Anderlecht dostali a že se tam zase po dlouhé době vrátím. Myslím si, že soupeř má v sobě všechno. Myslím si, že takovou tu atraktivitu, myslím si, že to bude i kvalitní tým, takže to bude samozřejmě těžký soupeř, ale taky tam je trošku naděje na postup, věřím. Já v tuhle tu chvíli jsem vlastně Anderlecht neviděl, takže vidím to 50-50 pořád. Slávě s nima vypadla po každý a my se budeme snažit, aby se to nestalo. Z té atraktivity přáli West Ham, ale já jsem třeba typoval, že budeme mít Sassuolo z Serie A, ale tak myslím, že je takhle to ideální. Tak hratelný je to vždycky, to je jasný, ale myslím si, že prostě šanci máme, pokud se dobře připravíme a zvládneme ten první domácí utkání, tak určitě hratelný soupeř to je. Vlastně přesvědčili jsme se o tom i ze Slavii před x lety, kdy jsme s nima vypadli sice v Lize mistrů, ale v boji o Ligu mistrů, ale u nich jsme sehráli dobrý zápas, 2-1 jsme prohráli, ale nezvládli jsme utkání doma, ale určitě hratelný soupeř to je. Tak můžeme ztratit to, že nepostoupíme, což by nás i mrzelo, ale tak samozřejmě víme, že Anderlecht je kladní soupeř, takže asi jako favoriti jsou oni, ale tak my uděláme všechno pro to, aby jsme to co nejvíc komplikovali a aby jsme se tam dostali místo nich. My si zjistíme všechno, my už tam teďka pošleme na to ligové utkání Honzu Kmocha, takže v podstatě já pevně věřím, že budeme vědět každý detail. Já jsem to prospal, protože já jsem se dostal do postele někdy v 9:30 a takže jsem si zdrýmnul aspoň na 3 hodiny a pak už jsem dostal jenom zprávy, koho máme. Začínáme doma, je to jedno, jestli začínáme doma nebo venku. Já už jsem to říkal před Rio Ave, zrovna z Plzní jsem hrál se Šachtěrem a taky jsme začínali doma a postoupili jsme, takže tam si není co vybírat, ty mužstva už jsou výborný na vysoké úrovni a záleží na opravdu obou utkáních a jenom se slabším mužstvem je lepší možná hrát první kolo venku.